Já jsem Peky a vítám vás u Dying Light, což je teď nově vydaná hororová hra. A poněvadž já nesnáším hororové hry, jak si myslím, že by to mohlo být dost dobrý, protože já se toho fakt se z toho bojím a nesnáším žádný hororový, nic, co souvisí s hororem, nic, jak hry, filmy, nějakou tematiku, absolutně nic. Takže si myslím, že to bude dobrý. Je to teď nové vydaný, vyšlo to 27. takže docela novinka, co jsem koukal, tak už to točil PewDiePie, takže nemusíte psát, že to kopíruju. Jinak mám GoGoBot tričko, a my se teda do toho můžeme pustit. Já jsem se akorát tak zkusil, jestli mi to vůbec funguje, takže my si můžeme dát novou story a doufejme, že to bude dobrý, tak. Vlastně myslím si, že ze začátku zaprvé hrajeme za ženskou, za druhý se to strašně moc dlouho načítá a za třetí se to odehrává v nějakých třech lokacích. Ze začátku se nacházíme v nemocnici, myslím, a jediné, co máme, tak je nový telefon. Ne. Hrajeme teda za tu Saru. Teď k nám někdo mluví, vůbec absolutně nevím kdo, protože má angličtina na úrovni tříletýho. Takže. Aha, jsem pěkně v prdeli, nic si teda nepamatujem, co jsem tak čet, takže tak. A tohle je teda ta nemocnice, moc to tady hezky nevypadá, žádný světlo, nic. A když jsem šel natáčet, tak úplně se zatáhlo venku, ne, a začala bouřka, tak říkám, ho, krásná atmosféra. Jinak příští díl by se asi měl odehrávat ve tmě, nebo prostě aspoň ten efekt prostě, takže bych měl mít nějak nasvícený ksicht. A jo, my budeme hrát nějaký hry, jo, na Androidu, jo, co bych si zahrál, nějakou to, žádný připojení Wi-Fi, ale máme zmeškaný hovor, co ty na to, holka, nepřečtem si něco, ne, dobře, jo, ty, a pryč to dej, pryč, mapa, pryč, dobré, tak, co tu máme, máme tady hasící přístroj, a, takže jsme tady sami, a tady rovnou něco máme, co to je, a nějaký dopísek, co to je, people, doktors, jasně, nerozumím tomu, pryč s tím. Tak, co tady máme dál, docela zajímavá atmosféra, jaj. No, tak to není dobrý, tak. Můžeme sprintovat shiftem, podíváme se tady, nevím, jestli tady vůbec máme co sbírat a nevím, co máme dělat. Tak, tady máme označení, jo, tady vždycky sám udělá nějaký křížek, kde co vemem, to chápu, dobrý. Tak já se nejspíš takhle opřu. Protože to bude lepší, asi mě líp uvidět, než když takhle budu nakloněný. Tak, vlastně my máme jít tady, hele, tady schodiště nahoru, je. Ty kráva, už to začíná. Počkej, já se vrátím dolů, ještě sám podívám, protože hned nechci jít nahoru. Tak co tu máme, nějakou sochu v pohodičce, tak. Nějaký obrázky tady, tady, a tady máme něco dalšího. Nějakej, no a prostě jsem v nemocnici, já tomu jsem vůbec nerozumím, tak. Nějaký šrouby tady úplně, tyjo, hele, telefon, zavoláme si někam, ne? Asi není kredit. Kredit, došlo, než ještě je pevná linka, tak. A kam máme jít? Máme jít tudy, anebo hned nahoru, kam se dostaneme nahoru? Biči, já už vidím, jak tady, hele, tady něco máme. Co to je? Ou, oh, zelený světýrko, ale už máme jenom tři, vemu se ještě, jo, to. No dobré, tak tam nechceme jít, počkejte, tak máme ještě čtyři teda. Počkej, a teď když ji rozsvítím, jo, tak si budeme mít rozsvíceno a jednu si vem, takže budeme mít čtyři. No dobré, tak, tohle z té zásoba, dobře, a půjdeme asi po těch schodech. Nevím teda jako, jestli mám jít zrovna tudy. Tady mi nějak vynechává moje mapa. Což není úplně nejlepší, ty krása. Tady to bude halus, a tady máme zase nějaký kráva, no, to je hezký kráva tady na zemi. Super kráva, nic tady, dobrý. Krása, nestraš mě, dětku. Run, to nezní dobře. Kam mám běžet, dobré, tak to tady proběhneme. Nic se neděje, tak, dobré, tak. Super. Jo, jinak je to asi za
15 euro nebo kolik. Jsem to kupoval asi za 8 ještě než vůbec ta hra vyšla. Že si ji určitě můžete koupit. Jak říkám, je to na Steamu. Takže tak už máme, oj, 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 aj, už teď jsem spocený jak prase, no, dobré. Tak, co to je, co to je, co to je, no hele, to mám, světlici mám. Tady něco si, ježiši Kriste, to prdele, no tak to, ty, a to já nebudu moc rád. Dobré, tak. Dobře, dobře, dětku. Tak. Ty vajo, jestli tady na mě něco vyskočíte, jo. Si poseru brzo. Tak, jdeme dál. Uá, ty zvuky tyhle pod nesnáším. Tak. Do prdele, dobře, pokračujeme. Aj, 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 došla nám světlice, co budeme dělat? Tam je nějaký červený světýlko. Tam je nějaký červený světýlko, kam my máme vůbec jít, mi řekněte. Ježiši, ježiši. Začíná to být čím dál tím víc napínavější. Tak. Tady můžeme jít. Ty krásy, si tady na mě něco vybafne, tyjo. Ta budu mít noční můry normálně z toho. Tady, co, máme co sbírat. Ježiši, ty baďo, dobrý, vrátíme se. A už jsem celý spocený, pane bože, tak. Dobrá, tak. Ty krásy, ty dveře. A tady něco asi. Jaj. Dobré, tak tady nic není. Já vůbec nevím, jestli mám něco sbírat, prostě asi si odsaď mám dostat, že jo. Cesta ven. Tu nějaká hudbička nám. Tam se něco rozsvítilo, páne bože, no tak, pojďme tudy. Tady nic není v pohodě, tak. Dobré. Holy moly, aj karamba, tak tady to vůbec nejpadá dobře. No co budeme dělat, fuj, já super klepou ruce, cí prdele, ty, já si říkal, ty kráso, hned důvod, dobře, jo, tady jsou jako pokoje, jo, no, tam mě nezajímá žádný pokoje, tak, v pohodě, zatím to opuštěná nemocnice, nic se neděje, prostě nikdo tady není. Ty zvuky, hlavně se nesmíme otočit, jo. Tak, hele, tady bude východ. No, to nevypadá jako východ, Co to tu máme? Krásu, co tu je tady? To jsou nějaký ty brďo, to jsou nějaký symboly, tady to je asi cesta ven, jo, takže to máme jít tady, takhle, jo, tady projdeme, to je asi zřejmě nějaký bludiště, nebo co si, jo, tak když takhle je velká ta nemocnice, tak to mě teda podrž, jo, já se asi budu muset jít na oběd, mám docela hlad, jo, takže vrátíme se zpátky, anebo tady, jo, tady, ne, to ne. Ty jo, už to začíná, nějaký zvukáše tady běhají. A tady je to zavřený, jo? No tak to jsem pěkně v prdeli. Takže musíme se vrátit. Počkejte, tady pokojík zatím nic, v pohodě. Žádná příšerka není tady. Volno, v pohodě. Tak, takže my musíme jít tady, jo? Tudy. Ne, tady už jsme byli přece, tady je to slepý. Takže jo, tady vlastně se rozsvítilo to světlo, dáma pánové. Tady jsou nějaký zvuky. Zvuky nepříjemné. Já nemám rád zvuky nepříjemné, co vy, dámy a pánové. To je moje první hororovka tohle, co? To je taková velká, větší, hele, tady něco je tady. Tady už jsme byli. To je taková premiérka pro mě. Tady, jo, tady je to červené světlo.
Takže půjdeme. Oh, a co to je, co to je? Ne, že bychom tohle měli sbírat? Oh, jas, nějaké papírky tady, to mě moc nezajímá. Jejda. Manko, to je tady další papírek, jasně. Nějaký, a duj. Držubu, jo, ale ještě mě vyděsíš ty, jo, samotná. Tak. Klid, dámy a pánové, nic se neděje, pohoda. Hele, už máme 10 minut, ještě dvakrát tolik a můžeme končit díl, jo? Řekl jsem si, že aspoň 30 minutek to by... Ty vole, tady půl... Do prdele, to nezní dobře tady, tady nějaký panar, normal activity. Zvonek tady. V klidu, holka, na pohodu. Tyjo, že já jsem si nepustil nějakou hudbu, to by bylo, tady slepá ulička. Tady nějaký namalování, něco, ukáž. Moc jde, to by mě nějaký zajímalo. Tak, ta asi tudy. To já jsem hladový, já bych něco zbodnul tady. Zrcadlo, hej, tyjo, škoda, že se nevidíme, jak, za jakou kočku hrajem. Nějakou Megan Fox určitě. Pohoda. Co se děje? To ne... Hele, tady něco můžeme... Ježiši, no, tak. Pokračujeme. Do toho. Pěkně není žádný srábotka. No, nebo možná je vlastně. Hej, tady nějaký schodiště. Hele, tady... Jo, přešli jsme schodiště. Dobrý, tak to se ještě... No, nikdo tam není, buď v klidu, vrátíme se, tak. Hele, papírek další. Držu. Tak, pokračujeme. Pokračujeme. Ty vole, další tyhle znaky, to bude něco znamenat, ty. Co já s tím mám dělat, kruci? Jaká nápověda tady není, ale tady je nějaký zámek, tady na mapě máme. Podíváme se na mapu, jo, tady nějaký zámek, jo. Trošku se mi třesou ruce, ale pohodě. Takže mapa dáme dolů a můžeme pokračovat. Nemůžu tady něco udělat s tím, asi ne. Tak. Ještě hle, tady. Co to je? Ty krásu, už to začíná. Skurvený telefon. Potichoučku, pomaloučku. Tak. Ty krásu, jestli tady na mě. Pohoda. Tady to takhle proběhneme. My rádi běháme totiž, jsem zjistil. Moc rychle. Tak, třeba tady, tyjo, to je bludiště tady. Tady to je začarovaný kruhy určitě nějaký, tak. Ty kráso, tady je zase slepá ulice. Já tady bloudím. A tady máme to schodiště, tak půjdeme nahoru na střechu. Tak. Fuj, tajbl! To je nechutná hra. Že jsem si to kupoval. Za tohle si to ještě dá peníze. Tady je to zase slepý. A tady je to taky slepý. Aha. No, dobrá, tak tedy, půjdeme asi dolů, v oknem tady, tyjo, že tam za těma oknama nic není prostě, jako, dali v okno úplně zbytečně, to si jako myslím, takže půjdeme dolů, nahoře už jsme to podle mě jako tak trošku nějak prostě, co to je tady, hele, nějaký světlice, ne, počkej, jo, máme nějaký světlice, hořlavý asi, tak, jo. Tak tady co s tím? Tady je trubička, tam se nemá chodit. Jaj, tady už to začíná být. A tady je to taky slepý prostě, jo. To si ze mě děláte cecky, ne snad. Jo, takže... Wow! Takže my budeme muset prostě prohledat ještě tady to druhý patro, jak to tak vypadá. Ale já si myslím, že tady budou... sklapni, teď se tě na nic nikdo neptá. Tak, podle mě tady budou něco s těma kruhama, jo, s těma. Takže tady se k tomu. Nevím, co s tím mám dělat, tak něco dělej, holka. Zapálíme světlici.
A to nereaguje na to nic prostě. Jako kdyby se nechumelilo. Tak. Nic, nevím, nějaký tetování máme na ruce, to akor a... Hele, tady nějaká skříň. Já. Do prčic, teď jsem to zahodil, tu světlici, pojď sem, ke mně. Vem to, holka. To, tady, jestli na mě něco vyskočí. Máme zase 4. A co to jako, zlomí tu světlici. A tady ta skříň svítila, jsem to viděl prostě. Tak. Půjdeme, počkejte, podíváme se na mapu. Tady je to teda jako úplně, jakože úplně slepý, ok. To já mám úplně spocený ruce, panečku. Není dobrý znamení, tak. Aha, tady hasící přístroj. Ne, nikdo tady není, já tady pořád chodím dokola jak dement. Takže se asi musíme vrátit, jo, bych to tak viděl. Ne, tady už jsme byli, hele, tady ten, jasně ten stůl, tady něco nám řekne. A nic, zase to vždycky vybledne, jako jo, takže počkejte. Teď se vrátíme tamhle. Jo, počkej, tady, ne. Kde bylo to? Tady odbočka doleva, teď to je taková menší navigace, no. A co se s tím stalo? Nic tady? Hej, vidíte ty? Jej, další něco. Takže tohle to už bude otevřít. No a jasně, klíč, tyjo, a jako mám si ho jako co, jako vycepsat z prstu nebo co? Hej, ty stopy prostě. Jo, ty jsou moje, dobrý. Takže tudy jsem šel. Jo, tady jsem taky byl, hej, tak to je dobrý, takže vidíme ty stopy, kde jsme byli. Tady jsme taky byli, jo, takže ještě si vrátíme tady kousek. Ať se tady rozlí... Jo, tady už jsme taky byli. Tady bylo napsané na té zdi modrým, ne? No jasně. Tak, v pohodě. Tak vypadá to, že jsme tady úplně... Hele, tady další ty stoly, jo? To určitě, to bude určitě nějaký podstatný prostě, jo? Tak, pokračujeme. Hele, další stůl, jasně. Jasně, pohodička, náhodička. Sakra, už to máme asi vysvícený, ne? Z další vyptu. No, tahle, tady jsme asi nešli, tady jsou zavřeny ty dveře. Jo, tady. Tady nic, jo, tady taky nějaká žádná. Aj, tady zase namalovanýho něco je. Uj, tady, dobré, takže se vrátíme. No. Tak. Nikde nikdo prostě, jo. Tady, hele, tady jsme zase... Hele, tady zase ta skříně. Jo, to je, když to otevřeme, tak máme něco novýho. Ale tudy jsme ještě nešli. Jo. Takže. Tady zase prostě nic není, jako... Krucina, ale to už mě nebaví. Tady za těma dveřma nemůžeme jít. Tady taky, to je slepý pořád všude. Fakt tady nic není, no. Fakt tady nic není. Krásno. No. Wow! Jak jste se dneska, dámy a pánové, měli? Mohli byste mi napsat do komentářů. Já jsem tuhle hru zvolil anketou. Jo, a jsme tam, kde jsme byli na začátku. No tak to je hezký teda, to je hezký. To se zase budeme muset vrátit. Jsem spocený až na zadku. Takže se vracíme. No a co tady, jako teď mám toto rozklíklý, buďte v klidu, jo. Hele, jo, tady dveře zavřený. V pohodě. Takže vydržte. Podíváme se na mapu, jak to tady vypadá. Tady když půjdu rovně, tak tady je to slepý, jo. Slepý, proč to rostne? A tak. No, zamávej s tím, tady je to slepý, tak. A tady? Tady to bude taky slepý, jo. Je ale docela jako běhá... Anybody there? No. Počkejte, To je prostě tady blouzníme úplně... Co ty patra? Ještě zkontrolujeme ty patra. Tak. Oh, bitches! Patro otevřeno. Takže jdeme sem.
Jo, aha, tak nic, já už jsem myslel, jako, myslím, že tady jako bude něco. Neházej to, zbytečně se to vyhodila. Tak co, a teď když zmáčknu dvojku, ou, tak máme tyhle světlice. Jasně, to se potřebujeme jenom naučit, jasně. Zajímalo by mě to tetování na té ruce, co máme. Tak. Počkejte, podíváme se na mapu. Tak, ukažte, kde jsme teď. Jo, tady je nějaký zámek, tak pojďme k tomu. Pojďme k tomu zámku teda, co tam je. To jsou, ale to budou podle mě ty dveře, no jasně, že jo. A podle mě, ty najdeme... Ne, ten zámek je jako někde tady. Namalovaný spíše, kdyby byl tady. No. Need the key, no, to vím taky, že nemáme klíč, ale kde... Jo, já už vím, musíme se vrátit, počkejte. Musíme se vrátit, podle mě, na... Tamto místo. Tamto místo, kde jsme byli, kde tam byly ty čmáranice a tohle, jo, takže to nám taky vypršelo tohle z toho. Pohodě. Počkejte, a to je kudy? To je, teď tady musíme doleva, tady musíme doleva. Podle mých předpokladů, podle mé navigace skvělé. Tady musíme doprava, jdu dobře, tady doleva zase, co je vpravo? Vpravo je to uzavřené, jo, je to uzavřené. Tak, dobrý. Ty vajo. Tady dostaneme po papuli. Tady dostaneme po papuli. Už to vidím. Tak, počkejte. A tady jsme nešli, Romě, tady jsme nešli. Jo, šli jsme tu. Tady je to. Jo, tady je to zase slepý. Škoda, že na té mapě není nějaká značka, prostě, že by to tam bylo slepý. Tak, ukažte. Jo, takže tady dopředu. Dopředu a tady by někde měly být. Jo, tady jak je to rozsvícený. Ty krásu. Dobrý, doufám, že nebudu moc muset prolízat ty pokoje. No, snad nebudu, no. Se mi tam moc nechce. A tady, že jo, tady to je ončo. A tady to bude. Tady to. Au, tady něco lítá, levituje. Fuj, tady byl. To je nějaký klíče. Kurva. Ježiši Kriste. Jaká a teď jako v tomhle tom jako někam mám, jo, máme nějakýho médiu zasraného, potetovaného, rozřezaného, sešitýho. No to nevím, dámy a pánové, to nevím. Tak a teď se podle mě musíme vrátit tam, kde jsme byli, jo. Ježiši, média se tu hejbe o 106. Podle mé navigace pořád rovně. Pořád rovně a druhá odbočka doleva. Druhá odbočka doleva. Nebudeme se nikam koukat, to je zbytečný. Tak, tady doleva. Podle mě to je ten klíč k těm dveřím, jo? Jenom tak si to myslím, prostě. Tady odbočka doleva. A sklapni, ty mě ještě víc vylekáš, než to, co přijde, tak. Tak, aj, tady je to slepý, špatně jsme odbočili, má navigace, mám stišený zvuky, takže to víte, no, to víte. Tak, co čumíš na toho médiu, ty vado? Fuj. Tak, a tady, jo, tady to je špatná odbočka, tady, tudy, jo, tady, před náma, přímo před náma. Tak, a doufejme, že tohle to odemkne naše dveře. Tak. Co to s ním dělá? Dobře, a je to něco s tím. Ty dveře úplně schořely, dámy a pánové. To jejda. Tak. A tady. Tady něco bude? Nic tady. Dobré, tady se ještě podíváme nějaké dopísky tady. Mr. Packisovi, co je tohle? Hele. Tady nějaký. Co to je, nějaký přepínač, vypínač? Nevím. Tak. Ježiš, další dopis. Dopisáš. Tady jsme na nějakém skladu, nebo co si léky tady asi. Kurva!
Ty vajo, fuj. Ši Kriste, už, tyjo, rozsvítíme si světelko. Tak, ono to teda jako nějak moc nepomáhá, nevím, proč nesvítí zároveň ten telefon. Tak. Ale tady taky nějaký dopis, asi máme sbírat jenom dopisy. No, to teda, my god. Nevypadá tohle, tady taky nějaký světílečko. To, ten sklad je obrovský. Tak, co tady? Zajeme, dajzu, pryč, co je? Ty kráso. Jejda, manko té. Oh. Never simple, červený světlo. Další papírek máme. Hele, tady nějaký boxík. Ale co je s tím tady? Tam je nějaký světlo, ale. Tady to zase. Jak to, že už nemáme to tetování na té ruce? To je zajímavý, ale tady s tím nemůžeme nic dělat, jo, s těma bednama. To je divný, protože ty bychom měli otevírat jako ty stoly, ne? Minule, aby se nám otevřelo zase něco. No já teda, hele, tady můžeme líst, nemůžeme to prolíst nějak? Asi zřejmě ne. No, já jsem jako trošku to, no, trošku takovej vyděšenej trošičku. Jo, počkejte, má navigace zase jako to dobrý, ukazuje dobře. Ty jo, tady to nejpadá dobře, trošku se mi klepe noha, jako, jenom trošičku. No a já bych to tady přece jenom ukončil, no. Jako 27 minut, krásný čas, že jo, normální díl. Takže, já jsem dostal infarkt teď, jo, fuj. Takže já se s váma loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo. Je to hrozný pro mě. A pokud byste chtěli další díl, teda nevím, jestli to bych to si asi pro další díl musím vyměnit plíny. Ale pokud chcete další díl, tak dejte určitě like a já se s váma loučím. Jo, a děkuju za tuhle ten výběr v té anketě, jako moc jste mě potěšili. Maňána! Takže 3, 2, 1.